Tak je za mě support main, no, doslova, nevadí. Ale zase ty hapka jsou jako dobré, tam nedá se tam ještě někde jakoby sehnat nějaký upgrade, že to jakoby deal, healuje? Nevím. To by se potom hodilo docela. Já jsem chtěl tryhardit solo queue, ale to požral tuleru. Ne, tak to dám, ale měl bych i na oběd. Tak vednu, no. Ještě jednou dáme a půl jest. Jo. Já přemýšlím, co si já vezmu na oběd. Asi cereál je s mlíkem. Nice. Ještě za vodcem si dej nějaký. Ale já chci jiné oblečení na ně, no. A nejde mi to koupit, jo? Musíš hrát ty mise. Jo, já chci to oblečení, co má ta typka, že jo? Ta první. Protože to je taky supporta, by the way. Mám ideálně co jiného, jo? To druhé, jo, no. Tak vem toho Huntera, ne? Vem tu toho Huntera, tu černou a solou typku. No já jdu, supporta zase. A ty pointy berej za level, nebo za co vlastně? Já nevím, proč jsem to dal do všech, do té jedné si postavy, no, to je jedno. Nice, kostici. I know now what I have unleashed unto the earth, and that I will die for my transgression. If you're hearing this, the future is in your hands. Jo, on dává pryč fear, tenhle typek. No, nice, ty vole. The first step is to gather the pieces of a map that you'll find nearby. Čau. The map will reveal the location of the lost page. Jo, to je to and Kandarian dagger. A motorovka, to si vezmu. Kde je ta čestka? Tady je. Ty jo, mám revolver. No, už máš. Kde seš? Já jsem venku. Bulard s vám, to musím zase jít tam dolů, že? Jo. Jdem do svámku asi. Tak 100% že jo? Tak my jsme tam. No, kousek od toho jsme. Ne, my jsme v tom svampu. No, jako jo. A to může být kdekoliv. Ta zóna je ona, ne? Jo, já si na to teďka všiml, že ta zóna to bude. To bude důle, když tady to nebylo v tomhle domě, že jo? Pak má sportěk a bacha. Jako jezdí v autě? Jezdil, no. No, škoda. A hlavně má velký fír, ty vole, zbytečný. Kde, já mu dám, aha, už nemám. Nad tebou je. Já jsem si to požil na sebe, lol. Tak tam máš cooldown, ne? No. Já mu to dám dojít taky pryč potom. That, my friends, is how we do. You're welcome. The first piece of the map has been found. Continue and find the next. A to je hnedka tady, že jo? No, tak ber. GG. No ale v domě, co jsem, tak ne, že jo? Mám zenuchy. To nevadí.
střílej, vole, co ženská střílí? Borka, to nějak moc používá ty marky. Zlehka. Tady je policejní auto. A šel jsme to. You have obtained another section of the map. Surely, luck is on your side. Hey, to je OP, ty tým kovéčkem odebereš šlejfír. No, tak to je nice. Zlatá bedna, pojď za ten zlatý sledgehammer, nebo zlatá pila by se hodila nejvíc. Zlatá palice, baseballko. Let's go. Polechni to, ale... Já to nemůžu vzít? Mi to reálně nejde. Dobrý už. Kam se to teďka teda? Bison Farm? Jo, tak tam jsou nás. See that deadites? I created light. Fialové kladivo, jestli někdo chce. Typko, pojď za mnou, já ti dám ten fir do prdele. Jak je to klesá, ten fir. Aha. Revealing the location of the lost pages of the Necronomicon and Kandarian dagger. They are key to your success. I feel better. Legendární kuš, jo? Stronger. Faster. Už jsme to řekl našli, že jo, tak jdem no. Jako já tady fakt ještě lutím, protože ono se to... Hej, ten jumpscare toho skeletona, to je hrozně creepy, připrav se. Já jsem to ještě neviděl od toho skeletě. No, to je nechutný, vole, to vidíš. Bacha, máš ten, máš fír, ale. Musíš to mě snížit. Co musím dělat? No tak můžeš snížit, ne? Když máš, když si ten. Mám, babeli to zpáš potom. A to chci snížit tomu typkovi, až jde za mnou. No. Hey, evil, why don't you eat my butt? A mi to zrušil ten skeleton. This is not my first rodeo. Jste babča? Už jsme tam, že jo? U té dagry. Já tady mám všichni úplně fír strašně velký. Tak já jsem si ho snížil, že jo? Ale vy jste o to... Tak já vám ho snížím potom. You have activated the Kandarian dagger. All manner of evil spirits will sense their imminent doom and attack accordingly. Time for a dirt nap.
Co dělá ten, co píská? Posiluje ostatní, zabíjo. Dobrý, snižuješ hýr, jak vidím. To je opět divej. A ty skeletoni jsou cool hrozně, to udělali dobře. Já za ně jako hraju nejradši, když hraju za killera. Co on vlastně umí? No, on spavnuje skeletony a může je vyvolávat i z mrtvých, když se rozbijou a tak. On je hodně na to vyvolávání. Takže nekromy, nekro... Nekromancer, jo jo. No. Je tady někde ten pískač. Jo, tam vzadu. A jak tam ještě podá ten. Seize the Kandarian dagger. You are one step closer to defeating the spirits of the book. Machet. To livo? Jo. To je blbec. Já můžu otáčet kolama a nemůžu dělat nic jiného. GG. No, jako easy. No. Ale hlavně já nevím, co řeší, protože i tak pořád může vyhrát. Mi se několikrát stalo, že jsem vyhrál na to, že jsem je nechal to všechno pobrat a pak jsem je zabil u těch, jak tam zabíjeli ty starší. Tak u toho jsem je prostě pozabíjel. Já fakt nevím, proč to jako šlívnul. Jsi na to neměl. No, tak... Jako... Nehrál to nejlíp, to je prostě fakt. Že by byl level 10? Taky mám, no. Já myslím, že nemám. Ne, já mám skoro. Skoro ho mám. Já mám level 10, no. Pěkně, pěkně. Já mám headshot damage, let's go. Tak to budu dávat do headshoty. Headshot damage mám increased. Píši, já to nesavil. A mám teďka, když vypilu kolu, nebo co to je prostě, ten všemp, nebo co to jmená? Kola, no. No, tak vlastně se mi dá fear menší a Eliom taky. No, nice, nice. Teammateum. No a myslím potom na tom posledním, že... Jo, že na tom posledním healuje i své spoluhráče, když má ten level 25. Tak ona vyhealuje sebe i ostatní. Tebe vás. Jdeme další? Hej, já se nejezdí, já jsem řekl. No jak chceš, jako proto se ptám, že jo? A jdu papat. Jo, dorazíš potom? Hej, 10 minut. Jo tak, ok, tak já si dám tím jeden ten, jeden... víš co, jednu misi. Find a car. Oh, okay.
Classic lives. Že jsem to myslel, nikdo neviděl. Kruh to ovládání. Who's next, huh? Who's ready for some more? Co s tím slemnul? Give me some sugar. Ještě nějakou malé zbraň, ale... Ah, tastes like home. No, konečně malé zbraně. Come to papa. Těch nábojů, ty vole. Co? Aha, dobře no. Tak to asi těšíme se.
Nějaká tam melee zbraň, není tady? Není. Classic lives. Run home with your tail between your legs. Go cry to mama. Honey, you got weak. Who's next, huh? Who's ready for some more? Hold on, gotta reload. Co za sráč je tady tenhle? Haló? Chimps. Now you see what. Přejdu autem prostě. Aha. Nemůžu dešovat. Ale kámo, co proč to mám udělat? Jak ho mám zabít prostě? Brz má HP jak cip?
plastic lives. Next, huh? Who's ready for some more? Go ahead and run. Run home with your tail between your legs. Go cry to mama. Hold on, gotta reload. Now this isn't just light, it's illumination, conjured by the Chosen One. Se vůbec negeneruje tady ten loot. Come to Papa. Jsem tu. Vítej, vítej. Já tady jenom dojedu ten, do jednu misi. Hold on, gotta reload. All right, you primitive screwhead. Ty šel jakoby jednu? No ne, to je mise, to je mise. Ale je jako těžká jak zmrt. Tady tenhle borec prostě vůbec nedostává damage. Já to mise taky zkusím tu první, no. Kill.
Ah, tastes like home. Dobře. Hold on, gotta reload. No tak. Oh, all right. Here we go. Just point me at the bad guy. Mě hlavně zajímá, co za nové postavy to odemkne. Protože vím, že tady je ještě nějaká černoška, která je hodně OP. To fakt jako dává kotel damage. HPčka, v téhle misi nejsou žádné HPčka, tady nikde, prosím. Ani jedno healováko. Kolik tady je? 4? Wait. Co za sračku? Aha, to je. Tady je proti mě hnedka boss. Okay, this is bullshit. No more bullets. Oh. Oh well, that's nice. Konečně, dobrý, tak já jsem tu misi dohrál. Amanda Fisher jsem dostal. Jo, to je ona! To je ona. No je Hunter taky. A ona má, ta černoška má schopnost, že po dobu 7 sekund dokáže střílet, aniž by plýtvala náboje. Cool. Takže si ji představ s nějakým samopalem. No jo. Dám, nejsou samopaly, ne? To nevím, ale je tam čezeta minimálně. Nevím, jestli střílí automaticky. Ale i tak, protože ty pistole, které střílí rychle, tak jako ten rate of fire tam je, jo. A má perk, že začíná zápas hnedka z pistolí. Ta je dobrá jako. Jestli bych hrál Huntera, tak asi tuhle Borku. Ona by se dobře hrála v kombinaci, kdyby hrál dva Huntery. No, to by šlo.
A já hraju supporta, že jo? Já vím, to je jedno. Já jsem myslel jako obecně, že kdyby někdo hrál tohle, tak by to nebylo špatné. Tak mám ti dát invite, nebo jak? Já dělám tu misu. Jo. Máš teda zkoušku, Vojto? To přeju hodně štěstí. To měl učit, ne? A nebýt na streamu, normál. Měl bys. Koukám, že tady fall damage moc nefunguje. No, to asi ne. Vším se to týden a neumím nic. To asi tučíš špatně, Vojto. Z čeho máš zkoušku? Ochrana před zářením, WTF. To je za jako obor nebo pro, jak jsem říkal. Možná mi to vypadlo to slovo, jak se tomu říká. To je za předmět, tak. A mu někdo uřezal ruku, jo? Že má místo ruky jako motorovku. On si ji uřezal sám, protože ten démon mu posedl ruku, takže on si ji musel uřezat. Aha. Byl on na konci jedničky právě. Jak namontovat tu motorovku? Neptej se mě, prostě to nějak vymyslel.
Jak daleko jsi v té misi, by the way? Už asi skoro jsem. Jakože co, jaký quest teďka děláš, nebo objective? No, zakopat tu hlavu, nebo co? No jo, nejdeš ji úplně zakopat, ale vím, co s ní jdeš dělat. Nebo ty jdeš pro lopatu, pak jdeš tu borku vykopat. Když myslím. Vzal jsem hlavu, že jo? Mhm, no tak teďka bys s ní měl jít do toho. Ty jsi vykopal, měl bys s ní jít do toho přístřežku. A tam bude boss fight? Ale... Ne, musím zabít typky. Jo. A mě prostě zabije ten elit, to je pičovina. Musíš mu tam dešovat tohle, jako ono to není úplně nejjednodušší ty fighty. Mě ten film Evil Dead přijde strašně ujeté. No, on je, ale on je funny, hele, když na to zvykneš, tak je to funny. Ne, tak démoni jsou tady, jako jasně, ale tak když si hrát s někým, že jo, tak nemůžeš hrát démony, vole. By se museli hrát 2-8, to už by bylo moc OP, to byste neměli šanci ani. No, tak dej invite. Měl by to tam mít, nevím. Jo. A ty máš to tady na tom levelu, že doplňuješ ty amulety, nebo HPčka zatím? Co? Zabij se na tom levelu. Kelly Maxwell, ty vole. Tu ani si neber, on má taky ani, no nevadí. Máme supporta, huntera a 2 lídry. Bude zajímavé. No, nemáme žádného válečníka. No jako ještě jsem nikdy nehrál proti té Henrietě, ty vole, nevím proč lidi neskusí. Sračka kámo, proč hrajou všichni tohle? This is Professor Raymond Noble. I am now certain that my recitation of the Necronomicon's passages has resurrected a Kandarian demon. I cannot rectify my error, but execution of the following instructions may yet dispel the spirit. I've drawn a map and split it into pieces to hide them from the demon. Gather the pieces to find the location of the Kandarian dagger and the lost pages of the Necronomicon. Orka má kuši, asi nevíš, že je úplně govno. Finders keepers. Mám jít Misery Manor? A to je tady u nás. My tady hrajeme tři ženské, a kdybych si vzal tu černošku ještě, tak máme 4 ženské v týmu. Hey, já jsem prostě usporil letadla, tady nic není. You now hold the first piece of my map. A small but strong step forward. That one's for you, Chet. Je ta hřebíkovačka, která má docela vysoký rate of fire.
Medication time. The survivors have collected another portion of the map. Let's go. Admirable effort, but there is still much to be done. Demonic Treehouse, to je tady. Oh, great. A whole lot of evil, all in one place. Ash, incoming. Kicking evil in the nards. Time for a dirt nap. Why me? You know what? Ale on mě asi posezne za chvíli, protože já mám na max. Pír. Já už ne. Tell your buddies to stay away. A tady jsou náboje hrozně vzácný, že co? Ale ne, jsou, já mám 27 nábojů. Na co? No, tak na střílení, jako víš co. Ale ty special. Ty special? Těch mám... 12. Kicking evil in the nards. Vole, trepka! See? I'm doing just fine without you. Mám tady bossa, když to je. Surprisingly tasty and energizing. Já mám krumpáč. No a já tady mám problém, že chci tam. Ten boss se nás tady jako docela dává. Kde? Tady u mě. A kde jste? No tady, nevím kde jako. Piece of map, že jo? No, my jsme tam šli, no, jenomže... With the final piece of the map in only the demon stands between you and the necessary. No, tak my se tady chcípli, no, ale. The lost pages of the Necronomicon. Tak jste blbý. No, jako nejsme, no. Ten bude hrozně OP, on prostě spavne v průkole. Ale já vás nevidím ani. Jak nevidíš, to je na minimapu. Leko! No, přijďte, vole. My jsme doslova 100 metrů od toho. A tady hnedka vedle nás je ten kámen na to, na revive. Až jo.
Ty já masci tam toho revive, no co, krváci. No to jsem já, no. I'm nobody. Jsem pomalej. Pozasne. No, ale to nestíháš, no tady je hodně. Fajti to, fajti s ním, fajti s ním. Z toho bossa musel hrozně vyupgradit, protože on dává strašný damage. Fajt, nechcípím to taky. Jako, halo, ten boss tam je. No ano, je tady no. Ale my jsme mrtví, my ti nepomůžem. Ten maximálně může říct jako revive note. Však se vyhýlu, jestli můžeš. Ale však on nejde zabít. No nejde no. Proto jsme tady chcípli my. Ta borka je úplně vypatlaná. Ta Lilou. Ta černovlasá. Vůbec neví, co má dělat. If anybody can hear me, bring me some meds, like right now. No, stává se, no. Nechci dát při takovém blbečkovi to rozhodně. No, dobrá, nuda. No byla, no. Já ho nemůžu ani stunnout nic, protože to nechápu, jak to funguje. To, že byl tak silný, ale... On si musel všechny skill pointy dát do toho. My jsme dělali chybu, my jsme ho prostě měli utéct, jako. My jsme tam neměli s ním vůbec fightit. Já vím, no. Já nevím, prostě říkat, že mám jít. No, jako, no tak vy jste měli jít, ale... Nebo vy jste neměli moc co jiného dělat, protože kdybyste nás nerezurrectnuli, tak bychom stejně chcípnuli všichni.